Společnost Facebook prožívá složité období. Její zakladatel a výkonný ředitel Mark Zuckerberg musí vysvětlovat, jak se stalo, že poněkud mysteriózní firma Cambridge Analytica použila zřejmě data o 50 milionech uživatelů Facebooku. Zdroj obeznámený schodem Cambridge Analytica tvrdí, že tato data byla použita ve prospěch Donalda Trumpa před prezidentskými volbami ve Spojených státech. Podaří se Marku Zuckerbergovi obnovit důvěru ve vlastní firmu? Od mikrofonu zdraví Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je internetový publicista, provozovatel serveru 365typů.cz Daniel Dočekal. Dobrý den. Dobrý den. Mark Zuckerberg přiznal, že firma se dopustila chyb, které vedly k tomu, že se dat uživatelů zmocnila ta zmíněná konzultantská společnost. Je v tuto chvíli už zcela jasné, tedy k čemu došlo? Já bych se jenom malinko ohradil tomu slovu zmocnila a ještě se k tomu určitě dostaneme, protože to je hrozně zajímavá věc, jak se ty data vlastně dostaly ke Cambridge Analytica a popravdě řečeno ještě k tisícům dalších firem. A také je tam docela zajímavé to, že ta událost je vlastně stará, řekněme, zhruba 3-4 roky, protože to takzvané dolování dat o 50 milionech uživatelů, a to je jenom odhad, probíhalo vlastně v době před těmi 3-4 roky a už v té době, pokud se mě paměť neklame, tak The Guardian byl jedním z těch prvních, který tuhle tu kauzu rozkryl a v té době se vlastně vůbec nic nestalo. Ono to nějak tak vyšumělo takzvaně do ztracena a až teprve teď s odstupem po 4 letech najednou je z toho aféra, která v podstatě zcela otřásá existencí Facebooku, když to tak řekneme. Proč je problematické to slovo zmocnila? Je to příliš expresivní pro popis toho, co se stalo? Protože ty data byly volně přístupné přímo mechanismy Facebooku. Facebook ještě dříve dávno před těmi 4 lety vytvořil rozhraní, které umožňovalo přístup k informacím o uživatelích, které tehdy bylo masově využíváno zejména pro hry. Shodou okolností i ta Cambridge Analytica použila takovou jednu, řekněme, facebookovou hru nebo nějakou aplikaci, která jim umožnila získat přístup, souhlas k přístupu u nějakých několika set tisíc uživatelů a součástí toho tehdejšího mechanismu, který mimochodem funguje dodnes, a to dolování dat probíhá možná u tisíců dalších subjektů, tak součástí toho tehdejšího mechanismu bylo, že pokud někdo pro svoji aplikaci získal od určitého uživatele práva k přístupu, tak přes tohoto uživatele se dostal kompletně k údajům o všech jeho přátelích. Jestli jsem to správně pochopil, tak v rámci toho mechanismu, o kterém hovoříte, sehrál jistou roli tehdy psycholog Alexander Kogan, nebo Kogan, nevím přesně, jak se to čte, který působí tedy na univerzitě v Cambridge, kteráž to musíme zdůraznit, nemá nic společného s Cambridge Analytica. A on vytvořil nějaký dotazník, kterým se obrátil na uživatele Facebooku, ano. Tak to bylo? V podstatě ano, ale tam je ještě u tohoto jména daleko zajímavější otázka toho, že v průběhu toho vlastně dolování dat to vypadá, že Facebook vlastně jaksi zjistil, detekoval, že existuje nějaká Cambridge Analytica a nějaké další subjekty, které vlastně nadměrně čerpají data z Facebooku a protože tam v té době byl nějaký vztah mezi Facebookem a právě tím profesorem, kterého jste zmiňoval, tak on tehdy Facebook podle všeho uchlácholil slovy, že to je pro účely akademického výzkumu. Dokonce se ukázalo, což je poměrně čerstvá, tuším, že včerejší informace, že Facebook dokonce dobrovolně tomuto profesorovi předal pro účely akademického výzkumu desítky, možná stovky dalších milionů informací o vztazích mezi uživateli, ne tedy o konkrétních uživatelích, ale o tom, jaké vztahy přátelské takzvané mezi nimi jsou. A vypadá to, že v průběhu těch 4 let se to několikrát vlastně podařilo schovat za akademický výzkum, který poté, řekněme, můžeme říct trošičku tajně nebo ne zcela viditelně, vlastně měl komerční využití u té společnosti Cambridge Analytica. On sám, tento psycholog nebo profesor, teď říká, že se cítí být obětí, že na něj jak Facebook, tak Cambridge Analytica házejí vinu, ale nechme ho teď stranou. Mě spíš zajímá, jakým způsobem se tedy Cambridge Analytica dostala k těm datům, která se získala i díky Alexandru Koganovi.
Ten základní mechanismus byl ten, že oni zprovoznili facebookovou aplikaci, která měla být pro uživatele zábavná. Získali tam práva přístupu k informacím na účtu u několika set tisíc uživatelů a tím zároveň, tím popsaným mechanismem, o kterém jsem hovořil před chvílí, získali vlastně práva přístupu ke všem údajům o jejich přátelích. V podstatě k poměrně nesmírně širokému souboru údajů. To je těch 50 milionů uživatelů. A tím vlastně jsme z těch několika set tisíc došli k těm zhruba 50 milionům. Musíme se ještě představit, že ten sběr dat probíhal v nějakém dlouhém časovém úseku. Samozřejmě to není, že by přišli a najednou z ničeho nic získali údaje o 50 milionech uživatelů. Co s takovými daty? Mám k dispozici nějaké údaje o nějakých uživatelích Facebooku, jejich několik desítek milionů, ale jakým způsobem je Cambridge Analytica využila? Já jsem cestou sem četl, teď si nespomenu úplně přesně, kde ten článek byl, ale měl velmi takový zajímavý trefný titulek, říkal, že data, od co získali v Cambridge Analytica, jsou buď to absolutně dokonalá, anebo absolutně zcela k ničemu. Já jsem si pak pro sebe dělal takové nějaké zhodnocení toho, jak bych to asi chápal já, a kdybych na stupnici od 1 do 10, kde desítka je absolutně perfektní a využitelné a jednička je absolutně k ničemu, tak na té stupnici bych tomu osobně dal asi tak 3, protože tam už tehdy před těmi 4 roky, když se na to poprvé přišlo, se vlastně hovořilo o tom, že oni sice získali závratné množství údajů, ale vlastně nedokáží je žádným reálným způsobem využít. A patří k tomu i takové ty dlouholeté pochyby, které se samozřejmě ukázaly za dobu existence Facebooku, jestli opravdu dokáže ovlivnit něco tak velkého, jako jsou, řekněme, prezidentské volby ve Spojených státech, protože tady se bavíme právě o využití pro, řekněme, vítězství prezidenta Trumpa. A na tomhletom je nejhorší to, že vlastně tu pravdu asi nikdy nenajdeme, protože offlineový svět má lidé, kteří nejsou uživateli sociálních sítí, nebo lidé, kteří jsou jenom okrajovými uživateli sociálních sítí, tak vlastně nejsou úplně zcela ovlivnitelní Facebookem. Na druhou stranu jsou třeba ovlivnitelní jejich blízkými, kteří jsou uživateli Facebooku. Ale my ani vědci, ani nikdo, prostě technologie, vlastně nedokážeme změřit zodpovědně, jestli tohle to tam skutečně reálně probíhá nebo probíhalo a jakou roli nebo míru ovlivnění to dokáže vyvolat. Hostem dnešního interview je internetový publicista Daniel Dočekal. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Jaký může být ten reálný vliv té firmy Cambridge Analytica? Ono se o ní v minulých letech psalo docela dost a někdy se o ní psalo jako o takové té zázračné střele, která dokáže ovlivňovat nebo dokonce rozhodovat volby kdekoliv po světě. Zase v jiných článcích stálo, že to je zcela mimo realitu, že by takovýhle vliv mohla mít. Dá se to nějak zasadit do kontextu? Já si myslím, že v tom kontextu je tam důležitá hlavně úplně jiná věc, která se ukázala někdy před několika dny, kdy jedna z amerických televizí vlastně přišla se záznamy skryté kamery, kde natočili šéfy té Cambridge Analytica, včetně jednoho z nich jménem Nix, který byl také, vlastně se stal obětním beránkem, protože oni ho v zápětí poté exemplárně vyhodili. A tam došlo k tomu, že vlastně oni natáčeli schůzky se subjekty, kterým Cambridge Analytica nabízala své služby. A tam se hovořilo o tom, že si pronajímají ukrajinské prostitutky a vyhledávají špínu na kandidáty a že se ji snaží zdiskreditovat a o tom, že jsou velmi dobří v uplácení. Prostě taková ta klasická, řekněme, špinavá politická práce, kterou asi si všichni do toho trošku vidíme, si dokážeme představit, že existuje, řekněme, už asi po staletí. A já, když si to vezmu jako celek i dohromady s těmi, řekněme, 50 miliony údaji a sociálními sítěmi, tak samozřejmě je to nějaký ucelený organismus nebo mechanismus, který každý něco ovlivňuje. Ale je dost dobře možné, že hlavní role nebo hlavní smysl Cambridge Analytica, a nejenom jí, ale ještě nějakých firm navázaných na ní, byl právě v tom, že dokázali dělat tu klasickou běžnou špinavou práci a právě to nalézání těch, řekněme, kompromitujících informací nebo vytváření kompromitujících informací, protože ve Spojených státech se o tomhle hovořilo v souvislosti
souvislosti vlastně s generováním špíny na Hillary Clinton v podobě té kampaní Crooked Hillary, kdy oni se snažili vlastně jakoby dávat do pozice, že by měla jít do vězení a veškeré takové ty věci. A tam já vidím daleko silnější a lepší, v úvozovkách lepší snahy, jak ovlivňovat výsledky voleb, než čistě nějakým generováním příspěvků na sociálních sítích. Vlastně tato fáze té kauzy začala výpovědí jistého Christophera Wileyho, bývalého zaměstnance Cambridge Analytica, který právě, abych navázal na to, co teď říkáte, on mimo jiné tedy také vypověděl, že firma vypouštěla takzvané fake news, neboli falešné zprávy. Takže pokud je pravda, co říkal zase ten zmiňovaný Alexander Nix, že dělala celou digitální část kampaně Trumpovi a používala proto fake news, tak to už by byla tedy ta konkrétní nečistá hra. Velmi pravděpodobně ano. Já tam konkrétně třeba i u tohoto člověka nebo dalších, já samozřejmě osobně nikdy nevím nebo nedokážu rozlišit, kdo z nich mluví pravdu nebo kdo ex post vlastně v rámci této kauzy vypouští mylné informace, aby nějakým způsobem to ovlivnil. Ono je to asi totéž, jako když Mark Zuckerberg vystoupil s tou svojí omluvou, tak samozřejmě vynechával některé zcela podstatné věci, třeba to, že tato data lze dnes stále dolovat a že k tomu neustále probíhá. On vlastně tvrdil jenom, že něco bylo před těmi 4 roky a něco bylo a něco bylo a oni, že všechno napraví. Ale to, že k tomu, že to je dnes stále možné, že uživatelé nevědí, že jejich osobní informace a údaje vlastně může získat přes jejich přátele prakticky kdokoliv, tak třeba tuhle tu podstatnou informaci vynechal. To znamená, ta úroveň dezinformací a řekněme mlžení a public relations manipulací, které se tam objevují, je nesmírně velká a my nikdy nebudeme vědět, kdo z nich vlastně mluví pravdu a co je další záměrná lež. Jsou nějaké seriózní studie o tom, jak velký vliv internetu vlastně může být? Určitě třeba v těch amerických prezidentských volbách není pochyb, že nějaký byl, že nějakým způsobem sociální sítě nebo internet obecně volby ovlivnili, ale může to být rozhodující vliv? Jsou na to už k dispozici opravdu nějaká relevantní data? Ony existují desítky studií, které tohle to řeší a v řadě z nich se naráží pořád na to, co už jsem zmiňoval, že existuje poměrně značná část veřejnosti, která je v podstatě offlineová nebo která není facebooková a která vlastně musí být ovlivňována tradičními, řekněme, sdělovacími prostředky. Když to vezmeme velmi zjednodušeně, tak můžeme porovnat třeba Prahu versus venkov. Praha, protože je daleko více propojená a sociální z hlediska Facebooku a jiných sítí, tak je možná daleko lépe ovlivnitelná, pokud uděláte velmi zdařilé kampaně na sociálních sítích. Ale pokud bychom šli někam opravdu na úplně klasický venkov, tak tam se třeba obecně říká, že je daleko cennější udělat velmi dobrou billboardovou kampaň, než se zabývat sociálními sítěmi. A samozřejmě tady klasicky platí, že poměrně značná část populace a ve Spojených státech je to ještě silnější, žije vlastně v těch neměstských oblastech. A Spojené státy v porovnání s Českou republikou jsou vlastně o několik desítekrát větší. Ten počet států je tam vlastně, kdybychom vzali řekněme 40x50x Českou republiku, tak získáme Spojené státy, i co se počtu obyvatel týče. Takže tam je to ještě daleko větší měřítko. A ve Spojených státech nefunguje jenom Facebook, to znamená, máme tam ještě velmi silný Twitter a máme i některé další sociální sítě a to ovlivňování, o kterém se tady bavíme, se poměrně i výrazně liší ve věkových skupinách, protože samozřejmě my víme, že mladí lidé, řekněme do 25 let, jsou takřka prostě 100% na sociálních sítích, ale tohle to už neplatí o lidech nad 45 nebo nad 50 let věku a tohle to všechno jsou samozřejmě voliči, takže to... No já si to přebírám teda tak, že kdyby mě jako politikovi nějaká firma řekla, ovládám Facebook a rozhodnu vám tím volby, tak bych jí prostě nevěřil. Tam je otázka v tom, že ten politik tak strašně chce vyhrát a oni byli tak strašně přesvědčiví, včetně těch argumentů nebo metod, o kterých mluvili na těch natočených videích, že se nedivím tomu, že nejenom v Americe, ale i v jiných částech světa jim na to kývli a platili jim za to poměrně velké peníze. Tam je možná dobré zdůraznit, že oni ne vždycky vyloženě jenom ovlivňovali volby. U nich si třeba ve Velké Británii objednávali vlastně analýzy. Ten velký vzor
vzorek dat, který oni získali, těch řekněme 50 milionů obyvatel, umožňuje poměrně zajímavě modelovat populaci a zjišťovat různé vztahy mezi jednotlivými skupinami, ať už věkovými, nebo podle zálib, podle majetku, podle pracovního zařazení, podle vystudovaných škol. A tam zase platí další zajímavá věc, že ve Spojených státech Facebook má daleko dokonalejší informace o uživatelích než třeba v Česku, protože on dělá to, že dlouhá léta vlastně nakupuje informace o svých uživatelích od z různých dalších třetích zdrojů, protože tam je řada společností, která si vlastně zabývá profilováním lidí, ať už pro účely marketingu, obchodu nebo politiky. A on Facebook dlouhá léta dělá to, že za velké peníze vlastně doplňuje ty svoje získané informace ještě o další informace od těchto dalších zdrojů. Hostem dnešního interview je provozovatel serveru 365typů.cz Daniel Dočekal. A když se vrátíme k těm nynějším reakcím vedení Facebooku, tak Mark Zuckerberg se striktně vzato neomluvil. A hlavně, jak poznamenává BBC, Facebook sám nekontaktoval uživatele, jejichž data mohla být zneužita. Jak vy hodnotíte tu Zuckerbergovu reakci zatím? Na reakce Marka Zuckerberga bylo velmi zajímavé to, že mu trvalo 4 dny, než se vůbec objevil na veřejnosti, což bylo také poměrně ostře kritizováno. Je to i dost v rozporu s tím, co vlastně Facebook a ostatní sociální platformy vytvořili. Tam v případě jakékoliv krizové situace bývá velmi zásadní v podstatě mít takřka okamžitou nebo bezprostřední reakci. On dnes tvrdí, že to dělal proto, aby získal co nejvíce informací, aby je měl co nejvíce pravdivé, což je v příkrém rozporu s tím, že toto je kauza stará 4 roky, kterou oni 4 roky znají. Takže to spíš vypadá na to, že se svým týmem nebo s někým dalším podobným Cambridge Analytica se pokoušeli vytvořit strategii takovou, kde on by z toho dokázal vybruslit co nejlépe a vypadal co nejlépe. On se částečně omluvil, samozřejmě, tam zazněly slova omluvy, ale popravdě řečeno to těžko může stačit, právě protože on v tom svém projevu nebo vyjádření vynechával řadu těch věcí, včetně toho, co už jsem dneska říkal, že vlastně stále je možné dolovat ty data, pokud si uživatel správně nenastaví facebookový profil, tak přes kteréhokoliv z jeho přátel se na jeho profil, na jeho informace dostane někdo zcela cizí. A dneska tohle to probíhá třeba u takových těch velmi oblíbených zábavných kvízů, typu komu jste podobní a jak jste kompatibilní se svými přáteli a co byste byli, kdybyste se narodili jako žena, tak většina těchto velmi v úvozovkách zábavných aplikací nedělá nic jiného, než dělala Cambridge Analytica před těmi 4 roky, doluje data na Facebooku. Takže pokud teď šéf Facebooku ujišťuje, že dnes by k podobnému úniku dat nemohlo dojít, tak si prostě vymýšlí? To je zcela vymyšlené tvrzení, které neodpovídá pravdě, protože ten mechanismus, ta součást vlastně toho softwaru od Facebooku tam stále je. Jednou z věcí, kterých si také všimli novináři, je, že mezi těmi plány, které Mark Zuckerberg oznámil, není žádné velké omezení pro zadavatele reklamy, aby využívali data z Facebooku, takže jinými slovy, Facebook nadále plánuje, jak si v uvozovkách obchodovat se svými uživateli. On vlastně nemůže jinak, protože jeho obchodní model je založený na tom, že vlastně prodává profily svých uživatelů, tu jejich profilaci, to, jaké jsou jejich záliby, co chtějí nakupovat, na jaké weby chodí, čím se zabývají, jaké jsou jejich politické postoje, a tohle to prodává samozřejmě jako součást reklamy. Ta reklama by bez toho určitým způsobem vůbec nefungovala. No a potom, jak ale v té fázi rozlišit komerční reklamu od politické reklamy? Tohle to se řešilo už ještě než začala tahle ta velká kauza. Tam je zase další zajímavý vývoj v tom, že nejenom Facebook, ale i další internetové společnosti v podstatě ve Spojených státech získali nebo vylobovali si výjimku, že nemusí mít tu klasickou regulaci politické reklamy tak, jak je v klasických médiích, ať už třeba v rádiu nebo v televizi nebo v tisku. Mezitím se tam došlo k tomu, že tedy oni budou muset podléhat té klasické regulaci, ale obávám se, že ve světle této nové aféry se na to zase poněkud zapomene a celé to zase někde vyšumí do ztracena. Na druhou stranu tam se třeba řešilo i, pokud si na to pamatujete, vlastně nakupování reklamy na Facebooku za ruské peníze, z ruských zdrojů, a oni tehdy slibovali, že budou prověřovat vlastně od koho vlastně přicházejí ty peníze a že nemohli odhalit, že někdo platí v rublech, a to byly takové ty krásné historky. Na druhou stranu já si dovedu velmi dobře představit, že jakýkoliv
subjekt, který bude původně platil rubly, no, tak si prostě najde zástupný subjekt, který za něj bude platit reklamu a bude se nacházet na území Spojených států. Z mého pohledu tohle to je v podstatě neřešitelná situace. K tomu, co říkáte, také se možná spekulovalo o tom, že jak sám Mark Zuckerberg, tak vůbec jak si vedení Facebooku bylo prý tedy zaskočeno tím, jaký vliv na prezidentské volby jejich sociální síť měla a že s tím bude něco dělat. Usmíváte se tomu? Velmi, velmi se tomu usmívám, protože oni samozřejmě Facebook přece prodávají jako nástroj, který ovlivňuje lidi. Každá ta firma, která na něm inzeruje právě proto, aby ovlivnila lidi, aby si kupovali jejich produkty nebo služby. Oni v tu samou chvíli, co z toho byli strašně překvapeni, tak jejich týmy obchodní vlastně po celém světě nabízeli svoje služby v každé zemi, kde byly volby, a nabízeli to těm politickým stranám, které vlastně chtěly ty volby vyhrát. V řadě zemí oni dokonce tvrdí, že prostě pomohou v tamních zemích, aby ty volby proběhly demokraticky a vyškolí všechny ty kandidáty a všechny ty týmy těch politických stran, a běžně do těch zemí posílají vlastně své lidi, kteří tam třeba dlouhé měsíce sedí přímo s těmi lidmi, kteří dělají reklamu nebo marketing v politických stranách. Tady si musíme uvědomit, že je to prostě jenom čistě o penězích, bez kterých by Facebook nemohl existovat. Marka Zuckerberga si chtějí poslechnout třeba úřady v Evropské unii, stejně jako ve Spojených státech. Možná dojde i na nějaké kriminální vyšetřování? Může se stát, na něj samozřejmě, a na Facebook míří v tuhle tu chvíli ve Spojených státech řada žalob, ať už civilních nebo těch prostě takových hromadných a různých. Kam tohle to bude směřovat, je velmi zajímavá otázka. Popravdě řečeno, Facebook se třeba snahám Evropské unie vždycky velmi úspěšně vyhnul. On je v podstatě uchlácholil nějakými řečmi o ničem, a tím, že se nachází ve Spojených státech, tak s ním nakonec nic nemohli dělat. Já na téhle celé kauze vidím ještě jednu hrozně zajímavou věc. Facebook konečně přestal být miláčkem médií a má to jedno hrozně zajímavé pozadí. Ano. To pozadí je, že on vlastně někdy na konci loňského roku Mark Zuckerberg prohlásil, že je potřeba vrátit Facebook lidem, že v tom takzvaném newsfeedu neboli v těch příspěvcích, které vidí, se budou od této chvíle objevovat hlavně jenom smysluplné příspěvky od jejich přátel, a že kompletně potlačí vlastně veškeré firemní a příspěvky, co nejsou od lidí. Součástí toho bylo i to, že dlouhodobě vlastně média na Facebooku, pro které se Facebook stal zásadním zdrojem návštěvnosti a čtenářů a posluchačů a diváků, tak on je dlouhodobě potlačoval, protože po nich chtěl více a více peněz. A teď na začátku roku to opravdu došlo tak daleko ve Spojených státech, už to poměrně ostře běží, že vlastně média ztratila veškerou možnost mít na Facebooku rozumné zviditelnění bez velkého placení. A ono se celkem oprávněně říká, že to vlastně ohrožuje demokracii, protože média jako strážci demokracie by měly mít možnost se dostávat aspoň k těm fanouškům, a to už i tohle to přestalo být. A je na tom právě zajímavé to, že by se dalo říct, že řada těch médií se v minulosti bála ostře vystupovat proti Facebooku v okamžiku, kdy něco dělal enormně špatně, protože jim vlastně hrozilo to, že on by vlastně kliknutím na nějaký knoflík někde jim sebral tu návštěvnost za to, že oni vlastně proti němu vystupují. Ale teď už to výpalné je tedy příliš vysoké. Přesně, teď už je to výpalné příliš vysoké, takže média nějak tak ztratila zábrany a skutečně velmi zodpovědně, aspoň z mého pohledu, píší o veškerých těch špatných věcech, které se této kauzy týkají. Dá se říci, jak velké reputační riziko tedy aktuálně Facebooku hrozí? Mark Zuckerberg říkal, že lidé nezačali rušit účty na Facebooku ve větších počtech. Je to otázka času? Já si třeba myslím, že lidé začali rušit účty na Facebooku, a pokud to mohu soudit podle té kampaně s hashtagem Delete Facebook, tak je poměrně silná. Lidé poměrně hodně na sociálních sítích dávají najevo, že ruší účty na Facebooku. Od Marka Zuckerberga samozřejmě nemůžeme čekat, že řekne, že ruší účty na Facebooku, protože tím by si uškodil ještě více. To bylo tuším v tom rozhovoru se CNN, ale prostě bylo to v rozhovoru pro nějaké médium. Bohužel je otázka, jestli tohle to bude dostatečně silným impulzem k tomu, aby ti lidé opravdu nějak změnili užívání Facebooku. Na druhou stranu tam je jiná rovina. Třeba Mozilla, výrobci prohlížeče Firefox, zastavili jakoukoliv reklamu na Facebooku právě proto, že vlastně reklama a osobní informace o lidech jsou vlastně podle nich totálně prostě v nepřijatelné podobě. Ten komerční tlak, který by tam byl v tom, že by poměrně
velké společnosti přestali na Facebooku inzerovat, podobně jako by bylo žádoucí, aby neinzerovali ve fake médiích a podobných věcech, tak by vlastně mě mohl přispět k tomu, že Facebook byl přinucen se změnit a vlastně to je ten největší dopad na reputaci. On ztrácí reputaci u těch, kdo ho živí, což paradoxně nejsou uživatelé, ale jsou to ty inzerenti, kteří vlastně dávají obrovské peníze až miliardy dolarů ročně do inzerce. A už jenom velmi krátce jednu, dvě věty. Liší se v této své právě popsané politice Facebook nějak zásadně od ostatních sociálních sítí? Je úplně jiný než ostatní? On je jiný v tom, že má vlastně enormní zásah. On má 2 miliardy uživatelů celosvětově, ale jeho nejbližší konkurenti, jako je třeba Twitter nebo Snapchat, mají někde ve stovkách milionů. To znamená, jsou vlastně v úplně jiném měřítku. A liší se i tím, že to, co jsme dneska několikrát zmiňovali, ten mechanismus pro vyzobávání osobních informací o uživatelích, ten u těch ostatních sítí není tak široký a nezasahuje tak hluboko do jejich reálných návyků. Naším dnešním hostem byl publicista, provozovatel serveru 365typů.cz Daniel Dočekal. Já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Naslyšenou.